Ty vole, padni už. Je debil ten balík. Rozaberu. Ty vole, jak zajel po... A, jedem, jedem. Kde je ta motorka? Tam. Vole, jsem... Jo, dobrý, jedem, šup. Dobrá práce. Já seděl na balíku. Stál. Dobře jsi to udělal, jako jo, to o tom žádná, ale jako ty... Já jsem tam stál v tom smouku a modlil jsem se, říkám, nesmí mě přejet. Máš nějaký ty sedmičkový náboj ještě? Mám, pojď. Jedou sem. Jeden nevyndanej. Já vím, já jsem ho viděl. Ty jsi dostal do druhého? Ne, on se vysekal asi. Já myslím právě, že ne. Hej, pojď sem. No. Jsou u mě v baráku. Jsou nahoře? Jo, jsou nahoře. Za první jsou tady balíky dole a za druhý... Pojď se tam. Kill. Kde? Koukám. Zastavujou. Ben, střílet hned. Sám byl. Mě se zase drblo, ty vole, já když zaměřím, tak se mi to drbne. Já jsem koukal, no. Spíš autem. Asi aut. Ty vole. Pojď do auta, Pojď, já jsem tady. Jo, má, to je rozstřelená pneumatika. Aha. Aut. Ty. Vezmem tu sajdu. A je další auto. Je zase. Další auto, profrč to. Já musím jít doleva, ale... Jo, jeď. Klidně zaparkuj trochu za kruhem. Vůbec se neženýruj. Tady se není kam schovat, ale ty vole. Jeď, tady. To. Záda. Sakra, záda. Pojď, musíme do toho prvního roku. Jdeme. Já jsem hodil smokerem. Jsem v prdeli. Zdravím. Bacha na to, že tam budou lidi. Jsou tady dva. Mážu? Dobrý. Jo, mám. Taky. Ty vole, jak jsme se vletěli za slepici. Ty vole. Vůbec nevím, kde byl 10 lidí ještě. Bouda. Odkud ti dávalo? Bouda. Trefa. Kolikrát je ta bouda? 305. 305. Tam smoke, hází smoke. Házím tam granáty. Okay. Oni taky, macha. Jo, chci tady vidět. Jde sem proti mně. Knoklej. Se tam bude mít. Já tam zasmoukuju, aby na nás případně neviděl. A budeme se muset posunout tady do toho dělíčku. Musíme se mouvnout trošku. Hele, jdem... Vylezem oba, jo? Jsi ready? Jo, sem. Jdu zprava, víc. Jo, a jdu zleva. Je tady. No! Yes! Tam.